Pacienti jsou na naše oddělení indikováni spádovými gastroenterology a obodními lékaři, samozřejmě také na doporučení dalších odborníků, jako je například pneumolog, alergolog, kdy pacienti trpí na dávivý kašel a může to souviset i s naším onemocněním. U našich pacientů indikujeme, nebo je indikována obvodními lékaři, eventuálně dalšími jinými odborníky endoskopické vyšetření, jako je gastroskopie, koloskopie, eventuálně double balón enteroskopie. Daný odborník rovnou indikuje endoskopické vyšetření, například gastroskopie nebo koloskopie. Eventuálně Pacient tak nám pošle na poradenské vyšetření a jednotlivá endoskopická vyšetření nebo další vyšetření jsou potom indikovány odborníky na mém pracovišti.